Ještě než z Mosty doputujeme na jižní konec Prahy, při průzkumu okolí z Braslavy mě zaujala jedna malá, leč přesto historicky nezanedbatelná stavba. Jméno Most přes Krňov vám asi na první poslech nic neříká, ale přesto, pokud jste někdy jeli na Zbraslav jinak než vlakem, jistě jste ho neminuli. Dominantou této zbraslavské vstupní ulice u Národní galerie je totiž toto pochmurné, částečně zelené a částečně šedé místo nad nehybnou vodou a pod pomalu rekonstruovaným zámkem. Zbraslavský zámek hostí knihovnu Národní galerie a většina jeho vnitřních i vnějších prostor je veřejnosti nepřístupná. Voda? Na tom není o moc lépe. Jedná se totiž o přírodní památku Krňák a pomalu zanikající slepé rameno Berounky, nebo snad Vltavy. Historie zdejších řek, luk, cest nebo mostů sahá do nepaměti a je obsáhlejší, než by si člověk dokázal představit. Stručně se tedy chytíme Berounky, která je pro námi popisovaný most nejzásadnější. Původně vedla v jižním cípu Prahy ještě o něco jižněji. Od Kazína odbočovala hned vpravo a přes Lipence tekla kolem dnešního zbraslavského zámku přímo do Vltavy. Její první datované stopy zmiňují přeložení z lipeneckého koryta, a to nejpozději ve 12. století. Od tohoto momentu většina vody teče z Kazína stále na sever a půlí Horní a Dolní Černošice, jak je známe dnes. Za Radotínem se ale opět obrací ke Zbraslavi, a tak stále pod místním zámkem protéká velká řeka ústící do Vltavy. V 18. století pak přichází velké záplavy spojené se zamrzajícím ledem, které způsobují, že hlavní koryto z Radotína pokračuje přímo kratší cestou k dnešnímu Lahovickému mostu. A poprvé za mladší historii se tak Zbraslavi vyhýbá. Přibližně od této doby jsou zachovány zmínky o místním přívozu, který je o pár desítek či stovek let později nahrazen loďkovým mostem. Tedy takovým, jehož pilíře nemají základ v zemi, nýbrž na loďkách na hladině. Jeho tradici poté přebírá klasický dřevěný most, který vidíte na historické fotografii. Vtip je v tom, že postupné umělé stavební úpravy řeky během 19. století způsobují, že je staré koryto od Berounky úplně odstřiženo, tedy že všechna voda teče už okolo Radotína a Lahovického mostu, nikoli tudy kolem Zbraslavského zámku. Od roku 1873 tak zde zbývá pouze toto slepé rameno zvané Krňov či Krňák. A o 40 let později, od roku 1913, také tato železobetonová brána do Zbraslavy. Asi nejvíc mi hlavu dumá. Proč tu ten most vlastně je? Slepé rameno a celá oblast prošla tak velkými stavebními úpravami, že by nebylo vůbec divné, kdyby na tomto místě voda zmizela. Třeba se rozlila do okolních povodňových plání. Voda tu skoro neproudí. Zdrojem toho slepého ramena, či spíše zarostlé tůně, už není Berounka, nýbrž jen asi 4-kilometrový Lahovický potok, který se zase na druhé straně přes další slepá ramena vlevá do Vltavy. Druhým zdrojem je pak čistírna odpadních vod za zámkem. Jejíž nešetrné umístění do přírodní památky už desítky let řeší projekt možného opětovného trubního napojení na Berounku. Leč zatím neúspěšně bez velkého pokroku. O to absurdnější je ovšem pohled jen o 100 metrů směrem k Vltavě, kudy vede o něco mladší ulice k přehradám. Taktéž trochu vstupní brána do Zbraslavy, ať se spíše využívá jako obchvat směr Davle. Ta se také dotýká zmíněné tůně Krňák, nicméně překonává ji pohrázy. Respektive potok podtéká silnici 4 trubními propustky zase do jiné tůně. Ale naše ulice u Národní galerie na to jde po železobetonovém mostě. Prostě proto. Ne, že by most nebyl hezký a působivý. Po bocích nás provází zdobná kovová zábradlí, která barevně krásně splývají s okolní přírodou, zatímco na krajích nás vítají kamenná kruhová okna se zábradlím a vrcholovým klenákem, na které zase navazují kamenná zábradlí. Vozovka je úzká, takže zde pro silniční vozidla platí přednost v jízdě a stejně tak na chodnících se sotva rozpažíte. Ale ne, že by existoval důvod zde trávit pěší čas. Na severní straně chodník okamžitě mizí do nikam a sestup dolů k tůni je výrazně omezený, nepraktický a možná i zakázaný. Snad si tak pocity z tohoto dojemného zbytečného mostku pod Zbraslaví vychutnáte alespoň z tohoto videa. Ono je to opravdu zajímavé místo, akorát jsem ho úplně nepochopil a nedokázal využít. Kdybyste snad opravdu zvažovali tuto podivnou výpravu, hodnotím 50%.